protože to budou hned 3 akce, které budou následovat po sobě. Dnes tedy ta první. Představím vám hlavního organizátora dnešní akce, promotér thajského boxu, trenér thajského boxu Martin Vaňka. Oba jsou začínající profesionálové, takže se utkají vlastně spíš o pozici v našem klubu o jedničku v té váze. Druhý bojovník Octagon Gymu Jakub Braný nastoupí hodného ke 3. zápasu. A proti němu opět bojovníkům Očigin Otmar Běleš. Bude následovat souboj těžkých váh. Nejprve v modrém rohu z HP Martial Art Orlova Stanislav Loucký. Tak jelikož je to těžká váha, stále navážil 117 kg a proti němu v těžké váze 86 kg Bogdan Krakenčiča. Tak a poslední 2 bojovníci, kteří dnes nastoupí, CSC Karviná Petr Dudko. Tak skončil nám první kolo a je čas představit si borce v modrém rohu. V modrém rohu stojí Martin Savický, domácí bojovník, kterému je 25. Jsou připraveni, ještě jednou připomenu tedy, že se jedná o váhu kategorii do 73 kg. V modrém rohu stojí Jakub Braný z Octagon Gymu, v červeném pak komoci Gym Ostrava Michal Kolničný.
představím domácího borce, který stojí v rohu červeném. Michal Koloničný. Říkal jsem, že Šatru Dejmelita je z Čečenska, ale tuto dobu žije v České republice a boxuje za Plzeň. Proti němu stojí domácí borec Otmar Piráš. KO vítězí Otmar Běleš. Rozdíl, ale to je v této kategorii celkem normální, protože kdo má přes 86 kg, tak se musí smířit s tím, že občas nastoupí i proti někomu, kdo má 120 kg a podobně.